Honzo, vy jste dnes nastoupil netradičně na postu levého stopera v tříobrancovém systému. Jak jste se s tím popasoval podle vás? Tak mám smíšený pocit, no. Tak hrál jsem to poprvé a nějak jsem se s tím chvilku prál, no, možná, že i celý zápas, ale nějak jsem to odehrál, ale i tak si myslím, že dneska jsme hráli dobře a byl to krásný zápas nahoru dolů, škoda, že jsme prohráli a že nepřivezeme domů žádný bod. V čem to pro vás byl největší rozdíl, co bylo nejvíc jiné pro vás? Tak pro mě bylo to, že nemůžu tolik útočit, pořád jsem se musel držet jakoby ten tříobrancový systém a takže to pro mě bylo takový zvláštní, víc jsem bránil a víc jsem jakoby rozehrával, neměl jsem takový náběhy za obranu, že jsme hráli na ty halfbacky a tam byl Oli, takže to už bylo jakoby ucpaný, takže jsem se spíš držel jakoby vzadu, ale tak nějak jsem to dal. Proč se Slávy dnes nepovedly úplně ideálně asi ty vstupy do obou dvou poločasů? Já nevím, no, my si to říkáme před každým zápasem, že na nás lítnou, že musíme být koncentrovaný a pak vždycky uděláme nějakou chybu a vždycky to dotahujeme a dneska zase se to potvrdilo, že to dotahujeme a když máme, si vytvoříme tlak velký, tak nám to tam prostě nespadne, dneska jsme si zase vytvořili 10 vyložených šancí. Zahrál jste si na Camp Nou, na San Siru, teď na Vestfalském stadionu. Co pro vás osobně byl ten největší zážitek? Tak pro mě asi tady. Já jsem se sem těšil, protože jsem vždycky do slechu slyšel, jaká tady je atmosféra a dneska jsem si to potvrdil. A i naši fanoušci byli vynikající. Přes 5000 diváků sem přijelo a podporovalo, takže to bylo nádherný. Díky. Díky.